A teď bychom vás tady chtěli ještě jednou oficiálním způsobem přivítat v této neobyčejné klubovně. Můžete udělat tak jako trošku neoficiálně, to oficiální přivítání. Chtěli bychom se zeptat ještě, než vlastně vůbec vás přivítáme. Potřebuje někdo na záchod ještě? Kdybyste náhodou někdo chtěli technická záchod samozřejmě v průběhu představení, tak můžete. Není problém, určitě doporučujem přijít třeba k nějakým kostýmu, no, pro projekt. Možná, že si i zahrajete. Tak vlastně tohle Martin Jáchym, ten stále vždycky hraje na té MC vesmíru a dneska ne, protože to přišlo panáka. A došel toaletní papír i na pánský. Vlastně nacházíme se v prostoru, kde jsme ještě nikdy nehráli, ten prostor se nazývá Neobyčejná klubovna. A hrajeme tady vlastně další díl divadelního seriálu, který se nazývá Tajemství vesmíru. A každý ten díl vlastně nese ještě takový svůj podnázev. A letošní, ten dnešní nese podnázev Svobodní teplákaři. Jo, vlastně vždycky s námi mají nějaký hudební doprovod, dneska tomu není jinak a doprovodí nás Adam. Rozhodli jsme se dneska hrát akusticky, to znamená, že jsme si objednali zvukovou soupravu se zvukařem s velkou stage, která byla metr vysoká. A když přijeli, tak jsme to zrušili, museli jsme zaplatit, co my děláme takhle rádi a děláme to vždycky. Co je důležitý podotknout, kdo z vás ještě na tajemství nebyl, zvedněte ruku? Je to jako seriál, to znamená, že vlastně vůbec, může se stát, že některým věcem neporozumíte. A je to jenom vlastně skrz to, že jste neviděli ty předchozí díly, kterých vlastně bylo už 476. Ale samozřejmě dáváme možnost i těmhle těm, co jsou třeba poprvé. Ty, co třeba přijdu poprvé, tak mají ještě možnost, třeba když jim něco jako není jasný v tom vystoupení, tak se můžou jakoby zeptat, že může být nějaký dotaz, třeba formou hlášení, jako právě teď, které třeba předvádí Slyšna, která je taky výhradní zástupce z stand-up komedy. A ještě bych si chtěl, vy dva vzadu se stojí, tak oni si můžete tady sednout do masové židle. Tak jsou volný židle. Dvě židle ještě. No. Ne. Takže dámy a pánové, vítejte na TMC vesmíru, dnešní díl nese název Svobodní teplákáři. Jo. Byla máma, když mi bylo třeba 15, bylo to v obchodě Kenvelo. Byly takový modrý, protože myslím, že Kenvelo ještě existuje. Tě. A byla na nich taková 89, a máme furt do teďka, už se rozpadají. A tady jsem byl v takovém rozpoložení, že jsem nosil hrozně veliký věci, takový ty tehdy skejťáci se jmenovala ta subkultura. A kluci pořád vlastně ještě nosím takový velký věci. A ty věci jsou mi velký ještě do teďka, je to docela. Osob samostatně výdělečně činných je
pastýrů od hořčice. Tuhle tu tvoji písničku mám nejradši. Bude to naše hymna. Kde máš tepláky? To nejsou právě tepláky. To jsou teda ty nejradější tepláky z těch tepláků, který jsi neviděl. Ty tepláky jsem koupil v Campbellu. Sleduj ty žmolky, sleduj ty originál žmolky. Jestli dovolíš vůbec svému vůdci takhle odporovat. Já ti chválím. Se mi nezdáš. Já ti chválím. A já rozřeho, tebe mám tepláky. No dobrý, ty jsi přišel včíra. Takže mi budeš, pak budeš zase fňukat, že máš vlka? Však, jsi můj syn, já tě mám rád. Hraješ krásné písničky. Tak kdy už mi konečně koupíš taky nějaký tepláky? Pořád tě nutíš nosit v kaloty. Nyní musíš poznat, jak těžký život v džínech je. Abys byl honem vzít si tepláka. A říká první přikázání. Všichni vědí, že Ježíš nosil tepláky. Že Buddha dosáhl nirvány v teplákách. Všichni to ještě nevědí. To teprve nevědí. A proto jsem povolal jeho. Jsem jeho osobní strážce. Jestli máš problém s ním, máš problém se mnou. To je můj syn, buď v pohodě. Mám rád. Máš si nějaký problém? Protože kdo má problém s ním, má problém se mnou. Ale mám tady na jednu moc problémů. Ne, nemusíš se bát, kdo má problém se mnou, má problém jenom se mnou. A nic víš co. Běž do svýho pokoje a přemýšlej o tom, co tady dneska zahrál. Tady ty pláky s kým dala. Chápíš to? Nemůžu to pochopit. Nemám tolik jich, já bych to. Jsem bouchač. Moje největší IQ tkví v mých svalech. Zmlátím tři mouchy dvouma nebo. Ale pozor! Když se první dá na... On má IQ taky jinde. Moje IQ je na svém místě. Přesně tak. Potřeba přesvědčit všechny. Aby nosil tepláky a musíme vezmeme tepláky, bude za osudu obrané. V tom si strašně rozumíme a proto si rozumíme. A víš to právě o tobě, protože vím, jak miluješ popravy. Zbožňuju popravy. Není nic hezčího, než večer před spánkem si pustit hodinovou popravu. Romantiku, sci-fi, drama, krimi popravy jsou super. Krimi zprávy nemám rád. Mám alergii na zprávy celkově. V tom si nerozumím. Máme to webovou zprávu. V tom případě máme to webovou zprávu. Je mi to jasný. Máme to zprávu. Tak je globálně dobrá. No, je to blbý, protože nemáš na zprávy. Není to úplně o tom, že nemám na zprávy. Jsem na něm alergický. No, to je tak hodně blbá zpráva. Začínám je srbět v nose. Odejkaj ti zuby. Pouchači. Já? Je potřeba ukázat všem těm dnesným džínonosičům, že takhle by to nešlo. Mám tady jednoho frajera. Založil si firmu. Jak se jmenuje? Jmenuje se Lukáš Deroncere. Armando Sario. Ne, to na hru takhle. Čau, Derone. Máš kvůli hadry, to jsi slyšel sám? To jsem slyšel sám, hlavně tu houbu. Ty už ještě jenom nohy.
Klacme. A ty knoflíky jsou taky domácí, nebo si koupil u Větnamců? Knoflíky jsou čumáčci od plišových králíčků, který jsem pytlával v hračkářství. Ale myslíš, že bys nás sponzoroval? Potřebuješ, kolik čumáků potřebuješ? Potřebuju. Kolik lidí na světě? 7 miliard. 7 miliard. Ty jsi můj syn. Choval se jako kamarád, dohodli jsme si biznis. Že prej už je 7 miliard tepláků pro všechny lidi. Poslal mi vzorek. A pak to přišlo. Nepovídejte. Nebyly to pravý tepláky. Úplně jsem si ho na chvilku představil, jak jste o něm povídal. Vypadalo to trošku jako tepláky. Vypadalo to jako tepláky. Ale byly to džíny. Byly to džíny, které vypadaly jako tepláky. To sprach obyčejný tepláky. Asi vím, koho myslíš. Protože ten samý člověk mě udělal tepláky, který vypadá jako džíny. Rouhás, je to protestant, my musíme jít proti němu. Buď my půjdeme proti němu, nebo on bude proti nám. Zamíchal jsem to s jedním známým přístupem. Když jsi zabíhal? Zabíhal? Kam jsi zabíhal? Za zabíhal. Co jsi měl na sobě? Když jsem šel za zabíhalovou, tak jsem měl kvádro. Rád jsem s ní poběhával v kvádru v parku. Ráno předtím, než jsme šli do práce. Běhali jsme z bodu A až do bodu B. Jednoho dne se mi poštěstilo, narazil jsem na bod G. Úplně tě vidím, jak spolu jdete v tom kvádru. Jo. A ona si vzala co, jehla? Vzala si dva jehla, chci vidět, jak jsem šel. Chci vidět, jak jsi šel. Tak se dívej. Co na to říkáš? Že budeš mít vlka, pač. Máš džiny. To jsou tepláky. To jsou džiny. Jsem speciální tady vyjavit. Ty jsem si toho všiml, ty máš celou dobu. Já mám tepláky, ale vypadá jako džiny. Můžu se v klidu infiltrovat. Víš, jak jsem poznal, že to jsou džiny? Vím. Můžu typovat. Jestli jsi 100% si jistý, tak klidně hádej. Hádal jsi, že to jsou džíny, protože vypadají jako džíny. Ne, jsou to džíny, protože máš rozvrhnutý poklopec. Do psí brdo. Řekni, kdo tě poslal. Můj syn? Tvoje dcera? Ne. Moje manželka? Můj milovanec? Jseš blízko, přihořívá. No to jenom, samá voda. Byl jsem to já? Ano. Tak to jsem nečekal. Ano, bylo to neuvěřitelné. Přišel jsi z budoucnosti. Co se tam stalo? Měl jsi na sobě takovou béžovou bundu. Měl jsem tepláky? Já, přesně co máš. Ty žmolky už musely být hodně uležený. Ty žmolky vypadaly, že vlastně spojují ten zbytek toho, co zbylo. Držel to už vlastně hrát. To nebyly, to už nebyly tepláky, ale žmolkavky. Ten parádní žmolkáč. Přesně takhle jsem si představoval teplákovou Luci. Jo, to byly tenkrát časy. Ty budoucnosti. A co se tam teda stalo? Nebo proč jsem se vrátil a sám tebe na sebe jsem poslal? Právě, že to bylo takový, že jsi měl jakýsi cíl, celý životní cíl. A šel jsi za tím, utále. No chtěl jsem, aby všichni měli tepláky. Přesně tak, no pořád jsi šel proti všem, co neměli tepláky. A to bylo dál. No i v té budoucnosti jsi to furt jel, že v té budoucnosti už lidi nechodili ani oblíkání. Už to byla jenom 3D iluze. Oni chodili nahý, ale promítali na sebe žmolkasky, žmolkáče a všechny super zahady. No dobře, a chceš tady, abys mě zabil nebo oplodil? Já jenom, abych věděl, jestli se mám bát, anebo bát. No bylo to tak, že jsi mě vyslal a říkal si, hlavně mu nezapomeň vyřídit tu zprávu. Jakou zprávu? A já jsem právě mu říkal, teda vlastně tobě, já jsem ve zprávě vždycky.
A říkám, je to dobrá nebo špatná? A mi říká, ty nemáš rád zprávy? Já říkám, ne, já mám rád zprávy. Jenom jsem na ně trochu alergický. Pak mi začalo natékat zuby. A v jednu chvíli jsem odcházel. A vlastně jsem zapomněl, jakou zprávu ti nesu. Tak proto tady jsem. Abych se tě vlastně zeptal, jakou zprávu si sám sobě poslal. Tohle znám z filmu. Jestli jsi přišel do budoucnosti a já jsem se ti to poslal, tak je dost možný, že jsem sám, aby si mě chránil, když ty jsi můj ochránce. Já jsem tvůj osobní strážce. Ale to jsem byl i tam, i tady. To znamená, že já musím být John Connor. Johne? Ne, to mě nesedí. To mě nesedí. Když jsem ti řekl, Johne, podívej se ty svaly. No to jsou ale moje svaly. Jsi Schwarzenegger. Arnold. Že bych byl Arnold? Jasně, Arnie, jsi to ty. Tahám veškerý IQ, co mi zbylo ve svalech. Nemůžu tomu přijít na to. Aniž Molek. Už Aniž Molek. Pravdy smysl nedává. Trošku to postrádá grády, vystavíš se za co bolí, holí, tě bere každý. Kdo nenosí tepláky, ostatní vraždí. Tento má takhle, tento má tam, tento má paždí, to moc dobře znám. Nevím proč, se procházím sám, lesem, kde jsem, sám, s tebou, ve dvou, kolikrát, kolikrát můžu si to vyčítat, že jsem si tepláky vzal do klubu, kdy mě chtějí vypustit. To se vážně stalo minulý týden v Paříži. Řekli, že prej, tepláky se tady do klubu nenosej. Jsem byl z toho trošku překvapený, trošku jsem byl z toho smutnej. Ten černok byl ale fakt vážně vysoký. Měl na sobě džíny a pod ním obřího vlka, který na mě nedočel. Pořádně smrděl, zapařený, jsem věděl, že ne, každý černok má velký hop. A to mě celkem tu chvíli bavilo, protože to velký nářadí. Potřebuje taky velký case. Velký space. Tepláky nabízí. Tepláky nabízí. Džíny mě díří, džíny mě škrtí. Koule mi drtí. Tepláky jsou jediný řešení. Tepláky jsou pro moje koule potěšení. A jo, o, a, i, a, u, a, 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 u, a, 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 a. Ahoj, nesu ti ten case, ani mi, jo. Slušný bravo. Ušel jsem ho za rimouku. Jsem tak blízko u sebe, že jsou tvrdý jak dřeva. Můžeš to řezat pilou. Proč bych řezal case pilou? Byl žert. Dobrý joke. Vím, že máš IQ na tom místě. Můžu se podívat? A ten case nechci. Strčil bych to. Ale ten case strčil. Víš co, nebo nemluv na mě, vole. Jde o píči. Tady zřejmě má volen džiňáka, ale budu bavit, vole. Jaký má džiňáka? Vem si to a měj si dopadne, no, máš džiny, vole. Buď si subí džiny a buď tedy aspoň ve slepé. A nebo vypadnit z mýho domu. Slepý renos. Ne, já už toho mám dost. Už jsem to byl dobrý, vole, na syna. Říkám mu, to byla pěkná vícnička, vole, tohleto. A on prý, že aj budu prdele. No tak já obrnám jiné, no. Asi je jiný, ty nemáte takový vybavení. Ale ještě chvíli, vole, pošláte do bouchače, vole. Jakýho bouchače? Přišel z budoucnosti, vole. Jakýho bouchače? Arnolda, vole. Jakýho Arnolda, jakýho Arnolda? Jaký má svaly? Jaký má svaly, jaký má svaly? Veliký. Veliký, veliký, jo. IQ, jo. Jako fuck, jo. Si píchá se šlá IQ. Ty krásu. Si to tahá z mozku a šlá si to. V budoucnosti je to možný. Nepověď, nemusí mít svaly jako IQ. Ale víš co, vypadí z těžiny, co to subej? Jako župan dobrý, ale ty vole. Župan je pravá teplákovina.
Ty jsi pravá teplákovina. Já jsem si dal 200% teplákovinu župan. To chvíli nemusí být tepláky, než mám 200% nahoře. Takhle to bylo každý den. Přijdu zítra, jo? Když přijdeš, opovažuj se přijít Čínek. Kdo dřív přijde, ten dřív John. Žmolky. Ty ho tě jednu na žmolku, už běž? Já to chtěl. Vypadni, jo. Jde pro to, abychom udělali petici, změní trochu teď. Svobodní teplákáři snad dobře, moc dobře víte, že když nebudete pro, že budete popraveni, kdo je pro petici? Budete chodit s peticema. Tak, já mám jíst zrcela. Tečtí. Tak. Vážení svobodní teplákáři, i teplákáři je svobodní, i neteplákáři, i antiteplákáři. Již v úvodu je jasné, že tato zpráva je pro veškeré obyvatelstvo této planety, dokonce ale i planet ostatních, sousedících s planetou námi známou jakožto domov. Nosit tepláky bude od dnešního dne 29.6.1984 zakázán. Ne. Je to podepsané, všichni to podepsali.
Mám to tady černý radio. Tohle je zrada. Tohle je puč. Co se stalo? Tohle je revoluce. Co chceš pučit? Napsal jsem to blbě nebo co? Je to podepsané. Je to hlavníko. Ale dokonce je magistrát hlavního města Brno. Takže ten plák je puštěn, ne? Ten plák už díká. A doma. A mě doma. Doma? Doma se můžu se ten plák. Tady to je. Co se týče domácího používání, jediná možnost je nosit žmolkáče. Žmolkáče to ne. Žmolkáče jsou až z budoucnosti. Ty ještě neexistují. Mám tady ale pro tebe jednu nádhernou věc. Promenu se Dedo. Dedo, ahoj, ahoj. Slyšel jsem to, ale slyšel jsem to, ale ty jsi ale z obligané, ty to jsou činy, ne? Jako kdyby ty džepláky. Udě se na tohle. Teplákovina. 50% teplákovina. Zbytek jsou šmuky, čáry, fixe, modrý, červený a zelený. Co si? Tohle, když si vezmeš, tak budeš furt z polovin teplákové. Ale je to už braný jako obera. Je to braný jako obera. Je to zákazně. Protože do této doby nikdo nenapsal žádný plebici, co se týče obera. A už jste na to nejlepší? Že si můžeš nechat tepláky i pod tím. Ne. Nikdo nepozná, že máš oberou tepláky. To přijdou vlci. Jedině, kdyby tě zašel šanco. Což se může stát? Ve chvíli, kdyby s náhodou přišel do nějakého klubu a tam byl nějaký nabouchaný vyhazovač. Jerome, ten obedal je zázračný. Já už zase vidím. Já už zase vidím. Je účastný. A ty vlady. Tak co, šéfe? Zapneš si tu zipíto a půjdeš kam do klubu? Komu takhle jít domů na bajně skat? Já se cítím. Já se cítím úplně úžasně. Takový žmolek. Kapitán, ty jsi kapitán. Já jsem kapitán Amerika. Kapitán Afrika. Ale klidně ti budu říkat Nemo. Nemo, tomu nevěříš. Takhle tomu nevěříš. Normálně, minulý týden jsem ještě chtěl ovládnout svět a chtěl jsem všechny zničit a zabít. Nikdy neříkej ovládnout svět. Já to jsem Minulý vlastně týden jsem chtěl jakoby tepláky, aby všichni měli. A teď? Aby kde všichni měli? Na sobě, aby. Tam kde všichni. Na sobě všichni. Policajti, všichni. Ty jsi chtěl ovládnout svět? Jo, s pomocí tepláků. No ale Deron mi ušel tenhle ten krásný obrat. Wow! A od té doby už si nemyslím, že by všichni měli nosit tepláky a že by to měli být potrestaný, když si je nevezmou. A co si myslíš o té doby? Myslím si, že by všichni měli chodit na to. To si já stejně tak jako ty. Já kdyby chodil na haty. Pěkný kéky. Tak by na cestě omdlívali ženský, chápeš? To nemůžeš povolit. To můžeš maximálně zakázat. Kšš!
ty jsi super hrdina. Máš parádní plášť, ani možná o tom nevíš. Chápu, jak se cítím. Chápu, jak se cítím, ty psi. Ty psi, co si honí ocasy. Přiznejte se, jeden nějaký pes, co si honí ocas. Máte štěstí, protože jinak bych vás moc sem vyházel. Ty jsi nic říkala, ale se střednice doktorka říkala, že tohle to vypadá spíš na chýlu. Nebolí tě to? Jsem tak silný, že sebou nosím kýlu už 10 let. Využívám její sílu. Síla kýly. No asi ne, využívám to, jakým způsobem mě omezuje v tahání těžkých věcí. A naštěstí teď on, protože dřív se mi dělal třeba to, že jsem vzal do náruče nějakou holku, a když jsem ji vzal, tak jsem ji vzal tak silně, že jsem ji vyhodil. Tak jako přistála na měsíci, těžela se tam prstem. To ti nekecá. To ti věří. A od té doby jsem mám kýlu, tak tu buch to vezmu. Jenom 10 metrů na hlavu. Chtěl bych se přidat k tobě do týmu. Co? Do trojky nikoho neberu. Taky mám něco podobného jako máš ty. Ale kici, vypadá to jako houpačka? Ne, vypadá to jako kýla. Připomíná mi to houpačku. Jo, moje kýla vypadá, to není kýla. Mám anální piercing. Chci si zopnout? Jo. Neboj se, nebo je to zoupej. I piercing tady on nehodil. Jo. Ježiš, nebolí to, netahá to. Ne, v pohodě. Mám to zavěšený na hmyrlidech. To je hlupajt, to je super. Chceš si taky pohlupat? Jo, chci. Můžeš se hlupat sám? Můžu. To jsem zdravý. To mě zajímá. Počkej, jsem z tý hopač. Au, au, ježišmarja, to trošku volí. Sleduj. Na stráka. To by si pak udělali největší frajeři, jo? Asi jsem si to utrh. Ajaj, zamrzávej to. No nic, květci. Vypadá to, že jsi zaloveral. Chceš obejít zákon? Cítím nějaký super schopnosti, cítím, že to mám prostě. Cítíš to? Je to takovej ten smrad. Jo, taky tě cítím. Co když je moje super schopnost, že jsem extra smradlavý? To bude věc, víš ono? Jestli budou omlívat ženský, jako když já jdu na hadej v ulici, tak máš super schopnosti. To se mi nelíbí, chtěl bych, aby všichni smradili jako já. Sepiš petici. Dobrý nápad. To není fér. A tak jsem ho tenkrát do klubu pustil. I když jsem měl rentgenový zrak a viděl jsem skrz jeho overálek. Moc dobře jsem věděl, že má po něm tepláčky. My, smradioši, ze všech koutů světa, bez rozdílu vyznání, sexuální orientace, věku a došel z jiného vzdělání. Sedíte to. Zavazujeme, že náš smrad ovládne tenhle svět. Každý, kdo by chtěl odporovat, bude po zásluze osmradem. Vypreparujeme smradugen, který budeme očkovat dětem a taky zasmradíme všechny vlaky, autobusy a domácnosti si budou do zásuvky dávat blík se smradem. Co to tady píšem si sám? Je podepsán John Connor. Jsou vám ten case, jak jste se ho objednat. Jo, je to plný sraček, pěkně smradavej.
Počkej, počkej, co se o toho radši. Slušnej zprávu. No jistě, že. Což petice praví, tak to je to pravý. Absolutní lím. Víte, proč tam mám napsáno šutr? Protože se jmenujete šutr. Ne, jmenuju se Kámen. Takže to je vtip. Ne. Takže to je ten, kej se jmenuje šutr. Tvoje firma se jmenuje šutr, tvoje máma byla šutrová zemlou? Ne. Je to proto, protože ten case je těžký jako šutr. Aby když člověk to chce čapnout, aby věděl, jakou tíhu bude táhnout. Jo, to je šutr ze, to je case ze žmoků. Ano. Vypadají jako dřevo. Ty žmoky jsou tak blízko u sebe, že mají tvrdost dřeva. A dalo by se to řezat. Pilo. To byl vtip jenom. Ano. A se to nebude. Kdo by řezal dřevo pilou? A co je v tom kýsu? Je tam pěkný hop. To jsem ale říkal, když už jsem přicházal. A je pěkně smradlo. Vidíte to? 7 miliard žitláků. Ano. Tak to je dobrý hovno. To je poklad. Bezcenný žitláky. Díky petici mám toho plnej šutr. Máme 7 miliard tepláků. Máme 7 miliard tepláků. Museli bychom ale odletět dál, než jsou naši sousední planety, aby jsme je mohli co? Spálit! My je nechceme spálit. Však je to geniální. Děláme máme 7 milionů smradlavých tepláků. Děláme si srandu, mohli bychom je prodat. Budeme je rozdávat. Budeme rozdávat. Budeme je rozdávat. Budeme dobrá, děla dobrá. Budeme rozdávat první slovo. Budeme rozdávat betu. Když někdo řekne nějaký první slovo, tak budeme se dáme že stránky. Když dá někdo nějakou svou stránku, tak vydáme žebláky. K jedním žeblákům. Druhý zadarmo. A třetí taky. A ty první jsou taky zadarmo. První zadarmo, druhý zadarmo, třetí zadarmo, šutý zadarmo. Svolej radu starší. Dobře. Musíme se poradit. Rado starší. Rado starší. Vypadá to, že jsem tady nejstarší. Tak bych podal. Máte židli? Jo. No, já to neunesu. Kýla? Mýval jsem kýlu, když jsem nejmal vyhazovače. Tak jsem se na ní zvykl, že když mi vodu operovali, tak mi pukly celý svaly. Ty jsi mýval kýlu? Ty jsi mýval kýlu? Já jsem kýval mýval. Já jsem kýval míru na úplně. Já jsem mýlu mýval. A s kým jsi kýval? Já jsem ho kýval celou míli. Měl to totiž jako piercing v prdel. Mně se sekla selka. Mně se selka lekla. Mně selka bleskla. Mně pak selka lekla. No a selka se leskla. A pleskla. A kleskla. Pak na kolem klesla. Byla to těžka. Měla vytetovaný hesla. Těžka? To ten bobra. Byla to ten dobra. Měla bobra? Jo. Dobrý bobra. Kobra. Měli bychom se probrat. Tahle rada starší by vůbec nedávala žádný smysl. Pravda, vybřev, ne napřed. A proto musíš jít zobákem napřed. S kulinou proklouznou, jak slepíš, tušíš. A když tušíš, tak na dveře bušíš. Pokud zas přijdeš, druhý ti narostat. Asi už moc hlučíš. Tepláky nebrat, tepláky nebrat. Tepláky, když jsou mokrý, tak je díl než džíny suší. Kůň není zebra. Zebra není koníček. Koníček není hovy. A proto lepší než koně vzít ze svahu hovy. A zapřáhnout na ně sobě. Kolik tě stojí tak ten bovy? A jsi podplnej bovy. Nemám jenom šutr plnej sraček. Nevidím tam žádný háček. Chci smetáček? Chci smetáček. Jak tak totiž chodit zkouším, hovna za sebou trochu trouci.
Kudy jdu, kudy se jdu, kudy se jdu, kudy jdu. Oh my god. Já mít alergii na zprávy. A zprávy mít alergii na tebe. Tak bych šel do pekla nebo do nebe. Smradu bylo dost. Je potřeba vyčistit vzduch. Je potřeba doučit dorost, aby zhynul ten pach. Je potřeba navrátit se tam. Je to všechno začalo. Tam, odkud vítr duje. Tam, kde krtci dávají dobrý rán. Tam, kde čas levituje. Tam, kde vály krmějí hrochy. Tam, kde se hejbou i sochy. Tam, kde nikdo nemá vlka. Tam, kde každej má svý brka. A ten, kdo má svoje brka, tak ten s tím druhým ka. Cvičí, neboj si do láku a naskoč do tepláku. Doma se mění. No už tě nepustí ani do tramvaje, když nebudeš mít tepláky. A když je budeš mít, tak ještě budou testovat obsah šmolků v těch teplákách, jestli pojedeš v předním vagónu, anebo v tom smradlavým za ním. Dokonce to bude tak ostrý, že holky si nechají, nebo i kluci si, nechají se narůst místo vlasů tepláky. Tvrdíš, že to nejde. Ty jsi říkala, že to nejde. Ty jsi říkala, že nejde. Jsem přičinu, je to tady, všechno je to tady. Musíš jít po Hanku, aby jsi dobře trávila. Máš úplně rozhozený čakry. Víš proč? Protože musíš tyhle ty plátě nějaký. A myslíš si, že to nejde. Tak já ti dokážu, že to nejde. Tak hele, frajere! Pojď se, pojď se. Už exemplární pojď se na Rusě. Pojď se, pojď se. Zavři oči. Já se bojím. Máš zavřený oči? Chceš mi říct, že to nejde? Tady máš důkaz, že to jde. A je to boží zázrak, první teplákový zjevení. Píš to, synu! Ano, byl jsem u toho svědkem a budu to dosvědčovat. Tento jev, který může tímto pádem zrušit zapsanou ústavu a zákon zákazu nošení tepláků. Jelikož jsme objevili svatou teplákovnici. Mám z toho svaly na ruby. Jelikož... Zmizela mi kýla. Má léčivé účinky. Oh! Bohyně! Ježišmane, to musí být tvůj vyvolený ze brány. Maminko! Ano, má malého Alojze ze brányho. Kovají skoji. Kovají ovce. Vypadí jak ráno. Já chci tecí. Moje schopnosti se vrátily. Jí se vrátily její vlasy. Jsem jenom vyhazovač, nikdy jsem tohle před vstupem do klubu nezažil. Já jsem zjevení. Viděl jsem jí. Tepláky jsou u nás v klubu dovoleny. Nejseš to ty, co jsi tady byl tenkrát před měsícem v overálu? Byl jsem tady před... Byl jsem tady před dvouma měsícem a v teplákách a vyhodil jsi mě. Víš, jak jsem poznal, že to jsi ty? Podle těch nádherných tepláků jsou fakt neskutečný. Ty žmolky tam pěstují pět let.
vtip je v tom, brát to na dvojnásobek, než je na tom napsaný. Ty na ty pláky nosíš i svůj vlastní case? Jo. Není to šutrácký case od starýho Alojze Zebrányho? Jsem rád, že jsi neřekl dobrýho. Nemám ho moc rád. Ten case je hrozně těžký. Tepláky jsou lehký, case je těžký. Že za to, ještě když tepláky byly dovoleny, frajer přišel a dovolil si přijít nabízet case v Číně. Jo, je to tak. Hajzl jeden. Ale to nevíš, co se stane. Že uspějeme. Že toho dosáhne. Blbec jeden hloupá, slepá. Začíná mluvit poeticky. Oh my god! Pustou, teď je to. Ty máš vnuknutí, nebo vtělení. No, tam, no, já si to vidím na oči. Pošli to tam. Dám si 10 kliků. Narostl jsem. Po půl metru. Mrkni na 3 vteřiny. Čuvlíš se? To byly hrozně rychlý 3 vteřiny. Ty se mě taková hrůza, že když se podívám do zrcadla, tak se rozbrečím. Co děláš, kde seš? No, najednou ten rychle zmizel. Tak mi nebordel u vchodu do mýho klubu. Šumor z mýho hubu. Nejsem Mikuláš ani čert, ale rozbil ti hubu o to ani žer. Hajzle. Zkouší na mě zrcadlo. Vždycky, když jsem přišel do báru a bylo tam zrcadlo, tak jsem taky plakal. Vzpomínáš si, jak jsi vyvolil kozol ten triček? Ty si asi nevzpomínáš na to, že i skrz svůj overál jsem viděl tvoje tepláky. To znamená, že skrz celé tvé tělo. Ale to toho období v overálu mi nepřipomínají, ale jsem byl jak vyměněnej, to strašně. Jsi se styděl za tepláky? Všechny to je? Tak to nevím. Nikdy jsem takovouhle potupu nezažil. Sorry, musel jsem se zasmát. Už se tě nebojím. Jak to, že ne? Jak se to nestalo? Ty to nebylo ani 3 vteřiny. Nebojím, protože... Já se tě nebojím, protože... Normálně bych to zložil! Já se tě nebojím, protože... Já se tě nebojím, protože... Já nevím, jak to mám vzít. Ještě vydrž. Jo, já nevím, jak to mám. Děkuju. Nespolíhej se na to, jo? Zatím se. Dobrý. Já se tě nebojím, protože jsem se do tebe zamiloval. Tu chvíli jsem se podíval upřeně do zdi, aby vypálil jsem do ní 6 dír. A jednu s moždinkou. Já tě miluju. A ne proto, že bys měl vysoký IQ, nebo že bys byl milej, nebo něco. Nebo chytrej. Nebo já nevím. Jako jsi idiot prostě. Ale máš tak krásnou kýlu, to jsem mohl říct. Jsem trošku ulítlý na kýlu. No, vlastně nebyl ani tak tebe jako tvoji chvíli. Jsme ve vzduchu prázdní. Tak to je hustý. Teď jen tak píknu tu židličku. To je fakt krutý. Tak stoupá.
Dobrý, vidí to. Ale? Ty pak rosteš jak z vody. Vy jste tam pořádali, ta se otočila, ale mě to tlačí dolů. Dolů? Jako tam. Nahoru. Nahoru. Co teď tlačí? Nevím, co se děje. Mám pocit, že mý tepláky mají super schopnosti. Jako kdyby pochodil po stěně. Tenhle doutník. Tenhle doutník. To se posadí. Tenhle doutník je... Desťan? Desťan? Neboj se té otkámoši. To nic není, to... Já jsem to nikdy ještě nebral, to zvedl. Ty jsi jako kavičko. Jestli teda oslavíme to, že jsme skonali zákon. Hele, to se dneska slavíme, je divadlo, pátek, co budu jít, Desťan? Teď? Teď to tam narysuju. Já si to narysuju sám, ale... Nebo mě nic nikdy nedělal, ale to je jako super štát. Dělal, na základě jsem se měl rýsování. Já ti nevěřím, já se chodil s tomu na základě. Kudy ty jsi rýsování 4 minus. Jo, na pravou elektroň. Jsi to mohl učitá cenu roka, no, to se ti povedlo. No, tak mi vyletělo pružítko, no. Tak já jsem první, jo. Jsi první. Dej mu zlatou. Co dělá to něco? Ty úplně zlatý stát? To by to nic nedělá. Dobře, jo? Jsi ještě trochu. To si možná přejeme. Tak to je kámo. To je kámo, ale já bych rovnou zapásil. Co chceš zapálit? To je dobrý, to bude dobrý. Sundej si to triko, sundej si to triko. Ale už se loupeš, už se loupeš. Začíná se loupat, to je fůj. Co to je? Je to zlatý. To jsem si dal snad, to zlatou, ne? Kámo, tak to si přehnul. Tobě jsem svůj kotník. Ne. Máš takzvanou stalaktátovou kotníkovou úplně kýlu. Úplně mi přijde, jako kdyby se mi všechny svaly do naště kotníků. Tobě jsem nároveň všechny svaly do kotníků. Na to pomůže. Možná já jehla nebo něco. Víš co, a ty máš toho, že nosíš džíny, kdyby si dal tepláky. Tak se ti to vůbec nestalo. Víš, co by se mi nestalo? Kdybych si nedal tu zlatou, tak se mi to nestane! Tu zlatou jsem ti dal na schvál, aby se ti to stalo, protože kdybych ti ji nedal, tak by se ti to nestalo. Jak to, že jsem levitoval ještě předtím, než jsem si tu zlatou dal? Protože ta zlatá má účinky předem a to je na tom to nejhustší. To je neuvěřitelné. Vždyť já jsem nerovný. Kotníků na ten klik se nezbavím. Vím, že jsi Deron. Ty jsi taky ten, po kterém od začátku jdu. Podvodník, šejdíř, kejtlíř. Když zakázali tepláky a džíny, začal jsem dělat džepláky. Co je na to špatnýho? Protože to zakázali kvůli tomu, že jsi začal dělat džepláky. Právě, že ty jsi zdal za to i předtím. To znamená, že ty jsi začal dělat to jenom kvůli tomu, že už předtím se to stalo, chápeš to? Furt ještě něco levituje, furt ještě něco levituje. Dej mu zlatou. Dej mu zlatou. Ale přesto se ti už se nezdáli. Co to je? Svatý šaty do tvojí stanu. Děkuju. Je tak stará, že už to možná nebude.
Jsou 100% hažmol? Ty krásu. A jo? Tady ještě zbytek z těch tepláků. Jsou 100% recyklovatelný. Normálně si je umije. No. No jasně. Jo, tady už je pryč. Jsem poslední, kdo tepláky nosí. V největší slávy tepláků, kdy teplákáři z Teplákova měli co dočinění s kulturou této planety, jsou nenávratně pryč. Můj syn už je starý. Hraje smutný písně, protože mu přirostly džíny k tříslu. Nedá se to léčit. Má to na doživotí. Sepsali jsme petici. Udělali jsme konkurs. Zkoušeli jsme přepadnout polikliniku Malešice. Musím vám říct, že to je zajímavé povídání. Nic nepomohlo. Má je prostě přidostlý a žádná holka ho nechce. Navíc si ještě přiskřím před košku do zipsu. Šéfe, musím říct, že je úplně vykašťaný. Vykašťaný. Uka. Šéfe, musím vám říct, že sloužit vám jako soukromý očko bylo mi velkou ctí. Vždycky jsem rád poslouchal všechno, co povídáte. Potřeboval jsem očko. Kolikrát jsem si i ty postavy, o kterých jste povídal, představil, úplně jsem neviděl. Uchači. Ale já jsem bočko, jak nás mi to hrozně mrzí, že se musíme rozloučit, ale já jsem bočko potřeboval, protože jsem byl slepý. Ty zvolím se jako můj slepecký pes, akorát trošku blbější. Šéfe, víte, co je neuvěřitelný, že jsem nikdy nepoznal, že jste slepý. Já jsem ti to říkal, nebo vlastně je čas, abyste se vrátil do minulosti a vyřídil mi jednu důležitou zprávu. Dobře, můžu to pro vás udělat, ale víte, jako mám alergii na zprávy. No dobře, tak to pojmem jinak. Prostě máš úkol. Na ten jsi alergický, ne? Ne, mi to začíná trošku svědět v nose. Já už to piju tady minutu. Hele. Co to máš? Poslouchej, musíš jít za mnou. Dobře. Do budoucí s tím do minulosti. Na úpatí? Na úpatí minulosti. Do minulosti. Musíš za mnou do minulosti. A musíš mi dělat oči, protože díky tomu, že jsi mi dělal oči, jsme nakonec vyhráli válku. Aha. Chápeš? Ne. Víte, to nevadí, dám ti sebou slepeckýho psa a on mu to vyřídí. Slepeckýho psa jsem slyšel jenom štěkat. Chtěl jsem vám říct, že jsem taky slepý, proto jsem možná neviděl, že jste slepý, ale... Teď jsem tě neslyšel, to je jedno, běž do stůle času. Vrátilo se nějak z porodnice. Byla jsem trošku nervózní. Mami. Přišel jsem
jsem ti říct důležitou zprávu. A teďka mi zuby. Zoubky, Povídejme se jenom mezi tím ti. Změš mi dám čípek. Bolí ti ještě zoubky? Nebolej. Chlapečko, ty nejspíš blouzníš. Ty máš teďka ještě ani než vatla. A ty mi tady povídáš takovýhle věci. Však vzala jsem si 3 LSD, ale to... Já vím, nebudeš mi to věřit. Jsem z budoucnosti.